den, dámy a pánové, já vás vítám, jsem Demíček 123 a vítám vás tady opět s Demonkem 31. Čau lidi! No a jak vidíte, tak tohle je úplně jiný svět, než který jsme hráli předtím. A má nový skin. Než který jsme hráli předtím, protože se mi tam ten svět, prostě rozbil. A Démonek má tady ten nový skin a on už si ho nechá. Jo, nechám. No a můžeme se pustit do hry. Takže... Tady natěží dřevo, Démonku. Tak, já nevím, já bych zatím zůstal tady nahoře na tom kopci tady u té řeky, protože když si seženeme potom pavučiny. Nebo kyblíky. No, pavučiny budou lepší, protože budeme si moct lovit ryby, když si uděláme prut. No a kyblíky taky na farmu třeba. No jo, ale zatím to můžeme tam na vlastně dvínu. Jablko. Super, to mi pak dáš. Ne, nedám. No, to je mi jedno. Protože je moje. Silných. Sapling. Pokácet můžu. To je mi jedno, co když pokácet, ale hlavně... Já tady dole udělám krafťák, jo? Já natěžím zatím nějaký cobblestone. Ještě se hodlám dát Counter-Strike. Tady jsem natočila. Ještě nevím, kde. Jo. Demonek už Counter-Strike sice natočil, ale je strašně jinýho videa, takže... Nejsem línej, jenom nemám čas. Musím chodit do školy, jo. Tak já taky, ale... No a... Nevím, tenhle díl bychom mohli udělat třeba 15-minutový nebo 10. Tak ho uděláme 10-minutový a rovnou tady teďko natočíme ještě jeden potom. Ať máme něco předtočený, ať se máte na co dívat. Nebo natočíme ještě 2. Já bych ti dal cobblestone, kdyby si řekl, já už mám. Aha. Jako tady budeš moc pálit. A ti dám rovnou cobblestoneový krumpáč. Hoď mi ten dřevěnej. Může vpaci. No dobrý, tak já pak něco vypálím. No a můžeš ji těžit. Zdar. No co ty? Já tady budu pěstovat zatím. To nemám. Proto ji těžit. Ne, dobře, tak. To udělám jednoduše. Ti bude stačit jedno uhlí. Ale na to trošku nebude. No já tady seženu dřevo. A kdybys mi... Jo, dobrý, nemusíš mi zatím nic zase. Seženu tady dřevo, udělám tady farmičku, ať máme co jíst zatím. Takže já budu taky dělat záslužnou práci, víš co? No... Kam zase lezeš? Tam ne... Kde těžíš? Kdyby si vás sám, tak... To máš jednodušší, no. Jo. Dobře. Kde? No tam, kde jsi byl. Aby si byl, víš? A kdyby jsi to byl tady tudy, tak to máš lepší. Ale to už je jedno. Tak, matičku tady seženu. Opatka by se mi hodila. Jo, ji mám rovnou v inventáři. Potřebuji nějakou hodinu. Proč? No. No, tak za prvý se mi to trošičku laguje. A za druhý jsem chtěl si moc slepicu. Ne, vůbec. Já tady jdu dělat tu farmu.
ten cobblestone? Fakt se mi to celkem seká. A to je jedno. Budu se snažit, milí diváci, pro příště zkusit to vyladit, aby se to tolik nesekalo. Vy démonku. Co? Už se to pokusím vyladit, aby se to tolik nesekalo. Ty mě štveš. Kolik máš toho cobblestoneu? Jestli ti zbylo nějaký dřevo, tak udělej truhu. Já to tady. No, tak díky ti dal. Já to vidím. Já nevím. Já vím, já tam přijdu a Jdu prostě ne. jdeš prozkoumávat. Ne. Jo, jeskyně. No, tak tam padaj. To je jenom takovej hladítina. No, Jeskyně. vidíš, taky prozkoumaj, třeba najdeš železo. A tak? To není moc velká jeskyně. Ale zase jsem našel uhlí. Jo, konečně aspoň nějaký uhlí se našel. Do prtic. Tak. Začíná noc. No my ještě nemáme post. Nemáme, no, protože se nenašel žádný ovce. Já na to můžu? Ne? No, říkám, že ne. Někdo bys to začal na mě svádět. Teď já na to něco svádím. Vůbec. Vím, kam půjdem. Cobblestone. Mám 2 cobblestone. Debilu. Proč Děkuju. jsi zničil ten krafťák? Já bych chtěl udělat meč. Jdu do jediný osvětlený části. Nic nebudeme barikádovat, až sem přijdou zombíci, tak je sejmem. Strašně chytrý nápad, veď? Co? Že je to strašně chytrý nápad, sejmout zombíky, až sem přijdou. Mám jedno semínko. Ty jsi nevšiml hují. No, jsme ho tady měli. Tady ho kopu právě. Dřevěným krumpáčem. Protože recykluju. No. Je to tu jak minule. Zase je noc a my nemáme postel. No, takže se to my diváci od minulého dílu moc nevyšší. Kopu kámen, kopu kámen, kopu kámen. No. My se blížíme k těm 10 minutkám. Se jdu podívat ven. Ten čas strašně rychle, ale... To jo, no. To je strašný. Já se těším, až skončí škola. Pan zbuzenec. A půjdeš do práce. Ne, jakože budou prázdniny, vole. Jo, tak to jo, no. To ještě nepůjdeš do práce, no. Ha, vidím jeskyni. Já tě tam pak zavedu. Já jsem jednu našel a ještě jsem nevytěžil pořádně tu.
No a milí diváci, já si myslím, že by to mohlo být pro tento díl opravdu vše. Já jsem Damík a tohle by bylo všechno pro toto video, takže čau!